Čau lidi, tohle bude naše první video s mým kámošem. Pozdravě, kámo. Čau! No tak vidíte. Jo, nebudem hrát bedvarci a hraje na bedrocku. Jo, je to moje první video, nebo naše první video, takže jsme... Jo, můj kámoš hraje, jo. Na mobilátoru a já hraju to na telefonu normálně, bohužel. No to kámo. Nemusel, ne. Tak je to prostě mobil s klávesnicí a s myší. Ježiš, je další mrtvol. No tak kámo, sorry, já jsem plný pot. Takže mi jde červený. Vidíte to? Kámo, co se mi stalo, že já jsem úplný noob? Kámo, ten město nějak buglo a já jsem prostě spadl do vojdu. Skibidi. Už mám hodně. Voda půlhápka, kámo. Hej, pojď mi pomoct, červená moc opět. On není opět, že já jsem play debil, vole. Aha, to jsi ty, já jsem se mala. Ty jsi magenta, že jo? Dobře ty. Díky. Sorry, tak ty jsi dvakrát 50krát lepší než já, protože ty hraješ na mobilátoru. Já bych hrál na klávesnici. Já bych... Kam pomoct, kým mě ten aqua. Tak jako on má železné armor. Cestičku, tak běž za ním. Budu dělat luk. To je takový můj táta, kámo. To je takový můj táta, že mě prostě poučuješ. Nemáš železný meč na já mám než já už 4 emeraldy, já jsem
spám do vojdu. Já mám pickaxe. Aha. Ale počkej, ty se taky musíš ještě postavit, aby to bylo férový. Já vím, ale se potřebuji healovat. Jestli to armor, co mám já, aby to bylo férové. Nebo teďka budeme mít pár minut na to. Ne. Já si vezmu, budeme mít železný meč a železný armor. To je všechno, aby to bylo férové. No, ty máš taky. Co? Tak už mi musela být. No. No já, ale úplně nejde, jo. Tak budeme mít jenom kamenný meč a... Počkej. Okej. Nemůžu. Okej, no. Tak já ti dám 5 diamantů. Já ti dám taky jedno. Děláš si prd. Tak pojď. Tak čau lidi. Dali jsme se tady jenom jedna, tak čau. Jako, myslím si, že to pro další první video bude dobrý. Já tu mám.